Malý sport, velké úspěchy. Tak lze stručně charakterizovat Valašsko-Meziříčské M-Studio Pole Dance. Jsme sportovní oddíl pod tělocvičnou jednotou Sokol Valašsko-Meziříčí a působíme zde již 6 let. Hlavně se specializujeme na dvě disciplíny, což je pole dance a aerial hoop, ale taky doprovodné lekce jako flexibility, posilování a tak dále. Za 6letou existenci studia si meziříčská děvčata vydobila pozici mezi nejlepšími. A to nejen v republice. Naše holky se pravidelně umisťují na mistrovství republiky na prvních příčkách. Hlavně naše Adelka Kubišová, která už se umístila několikrát v juniorech na prvním, druhém, třetím místě. Největší úspěch Adelky Kubišové bylo, že se kvalifikovala na mistrovství světa v Rusku v pole art a teďka se nově kvalifikovala na mistrovství světa do Itálie. A stejně tak naše druhá úspěšná reprezentantkyně Lucie Mikšánková, ta se taky umístila teďka na krásném třetím místě v mistrovství pole art v České republice a rovněž se kvalifikovala do Itálie. A ještě jsem chtěla zmínit velký úspěch naší Lucky Mikšánkové, která se umístila na krásném 12. místě na mistrovství světa na Floridě v roce 2018 a na krásném 7. místě na mistrovství světa ve Finsku v roce 2019. 14letá Adelka Kubišová trénuje cvičení na tyči a na závěsném kruhu několikrát týdně. Je to velmi náročné, hlavně na sílu a taky musíte být flexibilní. A za 2 týdny mám mistrovství České a Slovenské republiky. Vrcholem letošní sezóny bude pro Adelku prosincové mistrovství světa v italské Bologni. Jaký je tvůj osobní cíl? No, tak asi to hlavně užít, protože to bude po dlouhé době nějaká větší soutěž, když byl ten covid. Další úspěšnou závodnicí je paní Nela Šumberová, která se vrátila zpět ke cvičení brzy po porodu. Nešlo to úplně jednoduše, ale já myslím, že všichni bez rozdílu se vrátí, ať jsou po císařském řezu nebo přirozeném porodu. M-Studio to ale není jen vrcholový sport. Naše lekce jsou vhodné pro dospělé, všechny dospělé. Máme třeba i přes 50 let, i dokonce 60 let, kteří chodí ženy, ale i děti od 8 let a pokud by neměli žádnou průpravu, tak vždycky doporučujeme třeba na rok, dva chodit do gymnastické přípravky u nás v Sokole a veškeré informace, kontakty na nás i na Sokol na tu přípravku najdou na www.sokolval.cz. Veřejnosti se M-Studio představí v neděli 19. prosince v programu Vánoční naladění v Meziříčské Sokolovně.